get some tequila. Takže Bazil, já vás vítám do dalšího videa. Dneska tady máme aktualizace a s kým? Howdy guys, my name is Claudia Powderwhite and welcome to the new episode of Star Stable. Nikdo tě nemá rád, nikdo tě tu nechce, jdi pryč, čau. Your friends. Dobře, takže máme tady očekávaný konečně aktualizace a vypadá to, že už konečně... Oni jsou v tom u Frippa, že jo, ale tak jako dáme sraz v Veldiu. Ne, a jako těším se na to, doufám, že do té Pandory už konečně půjdeme, protože jestli jste viděli fotky, tak je normálně portál v Dinu, ten úplně stejný, jako je tady u Frippa, tak je i v Dinu. A já se obávám, že bude nějaká porucha, prostě že nás to portne do toho Dina, že tam prostě stejně nepůjdeme. Ale dobrý, budeme věřit a budeme pozitivní. Nic neříkám. No, takovouhle teorii jsem četla taky. Na Facebooku tvým. No, tam to někdo psal do komentářů a úplně, teďka jsem viděla ty fotky, jak někdo fotil ten portál v Dinu a jen jako říkám, no. To nám nemůžou udělat! Já se jako obávám, že Star Stable je jako... všeho. Mně tam vypadlo slovo, že jo? Všeho schopnej. Říkám, že jsem něco vynechala, nějaký slovo. Já se omlouvám, ono je večer, já jsem nechat grogy, takže se omlouvám. Je půl jedenáctý, no. A tak ono je to nejlepší hrát večer, takhle. A ok, tak si řekni, až začneš kostama, abych nespoilerovala. Okay, oh my gosh. Dobře, naklikávám na Frippa. Skoro. Okay, taky. Teď. Musíme najít prej kámen, aby jsme se dostali do portálu. Jo, tak to bylo na té fotce, že jo? A lokace je In the Valley of Had Hidden the Dinosaur. Aha, tak možná proto. Amen, to je hrozně daleko. Nepovídej. Chceš zachránit Enu teď? Okay. Jo, aha, ona tam bude zkrátka přes ten portál. Je to dost možný. A já nemám... Open the portal. Cože nemáš, zapíš zvuky? Ne, že nemám koně do zimy, já jsem si chtěla vzít a... mojí hoflinga, ale no to je jedno. Tak se po ně můžu skočit ještě tady. No, dobrý den. Co střihneš a... Okay. Dobrý, tak já už asi... Já jsem nečetla, co máme dělat, to jsem idiot. Co dobu si ty questy čtu letmo, ale mi došlo, že poslední nějaký chvíle jsem nečetla. Asi máme odejít z portálu, a myslím, že máme jít do za Avalonem, no. Mm-hmm. Ok, tak jdeme ven. Time is unfolding. Ok. Čili ten Hanover novej, ne, to je základ a... Viděla jsi ty Hanovery nový? Jo, viděla. Mně se líbí jeden jenom kvůli barvě, jak má tu šňupku. Je strašně roztomilý. Ten hnědej? Nebo ten ryzák? Já nevím, jestli to je ryzák nebo je to hnědý. No, na mě tam zase samozřejmě v komentářích lidi na mě. Načko, jak jsi mohla? To není hnědý, to je ryzí. Jako lidi, já se omlouvám, ale já prostě nejsem koňák, já nejezdím a koním se v podstatě nevěnuju, takže já tyhle ty zbarvení prostě nepoznám. Takže se omlouvám. Prostě je to hnědý! To je jako když já jsem dřív, tak jsem nejezdila na koních, tak jsem dřív takhle hrála právě Star Stable, takže jsem si představovala, jak jednou budu jezdit. Barvy jsem uměla perfektně, teď už je neumím. Kašlu na to. Je to prostě hnědák. Jak je ve Fort Pintě, ten s tou šťupanou. No, toho jsem taky myslela. Good day, Claudia. How can I help you? Dej mi banán. Jo, prej ten má ten keystone. Ty kráso, to má někde v tom pláště, jeho určitě. Ukaž, co má! Ty mozkomor. This is one is a potato, cože? Jo. Dobře, máme se vrátit k Frippovi. Jo, promiň, já se to pokouším nějak číst právě. Tak jestli to bude nahrávat i ta, co vám jakože bude. Tak se to na to jenom podívám a budu vědět, co se tam píše, ona to vždycky říká. To bude číst. já to taky čtu některý ty questy, kvůli tomu jsem se pak smála, jak tam Loreta nadávala. Počkej, máme jednohudu. Počkej, Teď jdeme za Frippem, tak ty jedeš, já jsem si spletla cestu. Soustředím na mapu. Já jsem do Dina. Ne, jdem k portálu. Jinak na večer to dělám hlavně já, teda osobně z důvodu, protože těch lidí odpoledne tady musela být jako fakt jako nával. Takže si myslím, že tohle je lepší. A hlavně já jsem normálně celý den jsem se nepodívala ani prostě na moji hlavní stránku na Facebooku, prostě protože ty magoři to fotěj, já si nemůžu pomoct, ale oni to fotěj do těch skupin a sdílejí, koukejte, co jsem nafotila z questu.
No a já jsem pak nasraná, že vím, co se bude upřímně, dít. Upřímně, nechci být, nechci, já mám Adrian Vidrai fakt, nebo jak tak, mám fakt ráda, ale to, co udělala na tom Facebooku, mě vytočilo, protože já otevřu Facebook a tam prc fotky z Pandorie. No jenže jedna ta fotka je z hlavních oficiálních stránkách prostě, to jsem viděla i já s tím Reynokem. Jo. Ale jako jinak... Ne, ona tam byla nějaká fotka, nebudu říkat s čím, no. Aha, no, to je jedno, tak pokračujeme. Place Keystone Interpillar, tak nemusíme nikam. Tady jdeme tam dát ten kámen. Já tě to by spoilerovala, víš, to je jedno. No tak jako logicky, když jsme to viděli na fotce. Já vím, no, já nechci, já hrozně teda jako předbíhám. Tak jo, řekni, až budeš dávat shooter tam. Aha, dobíhám tam, jo, teďka. OK. Tak, budu to dávat 3, 2. Počkej, já musím slíst toho koně? Očividně, protože teďka se zastavila tím samým. To nejde, no. Počkej, já ji postavím tak jako esteticky, tak krásně úplně. Jo, já taky, no, aha. Tak můžem? Tak jo, tak 3, 2, 1, teď! Prc! O, nic se neděje. Je to modrý, to se mi líbí, je to modrý, je to cool. Ty krásu. Vypadá jak ve vovku, ne? Ne, sorry, to bylo blbě, to bylo blbě. Oh my god, jak se to znáš? No to je, amazing. Četla jsem o magických portálech. A tady ten je opravdový. Dobře, máme sledovat Lindu, tak jdeme se ní. Jo, jsem oh my god, ten kámen je tak sexy. Běžně říkám kamenům, že jsou sexy. Je modrý. Cože? To si děláš srandu. Já jsem si... Jsem se základným koněm, viď? Jo. Já to věděla, já ti to chtěla říct. A ty nic mi neříkej, tak já jenom mlčila. Já proklínám ty lidi, kteří psali v těch videích s ne, úžasnýma já nápadama. Já to mám tu scénku. Ok. Ne, já budu mlčet. No, jenom se reakcím. Já jinak proklínám ty lidi, kteří dělali ty videa s těma úžasnýma nápadama a jak tam psali, příběhový questy jenom se základem, dík. Nesnažím svůj život. Tak jsem tu s koněm. Co to? Já už můžu taky. Všimla jsi z toho, co mají u té, ještě ne? Co to, že jak mají tu u té hřívy tu chybu? Koukni se na krk. Aha. Já mám jinou hřívu. Já tam mám hnusnou chybu, teda. Ach, no nic, tak jdeme na tomhle. Jinak nevíc. Všimla jsi z té podlahy, jak, to, jak je tady je prostě to dláždění a pak je to takový ten stupínek dolů, jak se ta grafika změnila časem. Jo. No nic, tak jdeme, jo. Tak vcházím. OK, tak vcházím. Oh my god. To je Time and space unfolds. To se mi líbí. To je úplně... Oh my god, that's so amazing. Ale ne. Takže pak musím něco říct. Ten, to je tak nádherný, konečně můžu reagovat, to je tak nádherný, What the fuck? Na tuhle chvíli, čekám už 7 let na tuhle chvíli. The magic is strong here, can you feel proč tady it? Nemůžu být s Butinkou, oh my god, Butinka ovládá noc, to je nefér, jsem tady s nějakým hnusákem. Tady nemůžeme být dlouho, že tady magie je moc silná, tak hledám. No a cože? Já to je hustý, se to líbí, ty krystaly, no tak to je úžasný. Oh my god, moc magie. Na tuhle chvíli čekám prostě, na tohle čekám 7 let, to kdyby jsi nenatáčela ty, to mě může zabít, co? To kdyby jsi nenatáčela ty, tak já se tady tu chvíli natočím, to je pro mě nejvýraznější. Pomoc. Ty, teď jsem malem chcípla. Úplně těsně mezi těma magickýma... Oh, au. Co au. Ti to udělá? Nic, jenom tě to zastaví. Au, ne, nesežehávejte mi koně. Oh my god, to je libový. To je hustý. A přesně takovýhle fotky podle mě dávali lidi na Facebook, jo? Přesně z týhletý místnosti. No, místnosti. To je nádherný. Oh my god, přeskoč to. Šup. To je tak krásný. Počkej, tady to si jenom vyskrýnu, až budeme pokračovat dál. Oh my god, já si tady taky udělám fotku, ale nebudu to dávat do náhledovky, protože nejsem... Počkej, já si zapnu fraps, jo, aby se mi to ukladalo automaticky a nemusím to furt altabovat jak dement. Jo, dobrý, tak já jsem už u portálu. Oh my god, a tady je sníh. Já taky. A jo, to bude do Dina. No, vždyť tam jdeme, jo. Jsem venku.
OK, tak já jdu dovnitř teď. Čau. Takže kdyby jsi vzala vlastně koně na zimu, ty si přesto kdyby se zvrátila pro toho koně do toho dyna a pak zjistila, že vlastně potřebuješ mít základa. No to jo, no. To mě naštvalo ještě víc. To byl double fail. Jo, to je ten portál, který lidi fotili, no. Oh. Oh, I feel something powerful magic. Follow me. Oh, okay, let's do it. Oh my god, to bylo úžasné. A tam si znovu. So a powerful Trixie. Jo, no, to je so powerful. Hustý, tady je nějaká ta... Já nebourala do stromu. Nějaká jeskyňka. A tady běží nějaká holčina, si dám do ignoru. Šup. Jo, no, já taky. Tak. Ale ona teďka jenom, wow, tady je Natka! A čus, ignor. Já nemůžu jenom na toho koně. Tak jo. This is smelling me, but I don't see anything or something a droid world, do you? Taky nic takovýho nevidím. Ignore? Jdeme kouzlit asi. Aha, počkat, já musím šlít z koně. No wonder who sent me. The magic is driving from the Musa. Oh! Můžeš? Here, Claudia, give me a hand. Musíme jí podržet ruku. Tak jo, můžem. Okay. Tři? Dva? Dobře. Pardon. Aha, tady tu ruku jsme použili jednou tady v dinu. Jo, to nám dala ta Elizabeth, ne? Oh, ale víš, co my potřebujeme Hulku a Linda tady prostě jenom easy business. Nejvtipnější je na tom, že naše postava má správně všechny ty čtyři schopnosti, co mají oni, nebo říká se to, nebo jestli to tak je, nevím. To se nám říká Into the Labyrinth, to se mi nelíbí. Proč se to jmenuje Into the Labyrinth? Aha, ona tě to rovnou portne, to jsem nedomyslela. Nevadí, já se taky sportu. Pardon, já nevím, jestli se můžeme vidět, nemůžem asi, co? Dobrý, tak mě se to buglo. Aha, tak možná můžem, tak já to buglo. Myslím, že vás to bude nic jako já. Já mám čer, jakoby jenom light a černý, prostě. Aha, tak si to buglo. No, ty krásný. Tak já asi musím zase no. Moment. Tam někdo to, nevím, já to nevidím prostě, no. Vidím nějaký sníž. A černý okolo. Aha, máš to tím. Jdu, se to tam. A už, aha. A, ne, to si děláš srandu. Já nevím, jestli jsem, byla venku, nebo už jsem to jakoby prošla, ten labyrint. O, co vidíš teďko? No, musíš Lindě vrátit, musíš Lindě odevzdat quest s tvojím jo, dobrý, tak. Kameny a... Dobrý, tak to máme stejně, tak jdu se pojídat s Lindou. No, tak můžem, ok. Aha. Incredible! Ok, a jo, all as any ruins. To jsou ruiny, teda jakože, můj bože. Oh, I'm Claudia, is this just me or do you feel like we're being... Ježiši, já tady vidím nějakou holku. Oh, jestli se cítíme být, že nás někdo, jestli je to jí, anebo taky cítíme, že nás něco sleduje. Oh my gosh. To je hustý. Nejdivnější je, že já tady normálně vidím lidi, ale tebe nevidím. Počkej, já jsem, aha, tak to je divný. Ano. Podle mě nemáš vidět lidi totiž. No, I'll tak be right to behind úplně. You, že jsem se lekla, jsem viděla behind you a neviděla jsem, co tam říkala předtím, tak jsem se trošku vytěsila. Počkej, já si to tady chci projít, oh my god, vází. To je bludiště, aha. No. Když se to jmenovalo Labyrinth? No jasně, jo, tak jako... Dobrý, pohodě. Jdeme to tam dát. Jo, jdeme to tam dát. Tak jo, aha, ale mi se jenom nelíbí název toho questu, víš, že se to jmenuje We are not alone. Oh my god. Nás pro následuje. Tak můžem jes? No, já už jsem šla, promiň. Já jsem vám omylem, já jsem se, že na to mám vykliknout. Au. Prosím, ať na mě nic nevyleze. A kam jsi šla? To je druid. Ježiš, jak to mluví.
Ono to má kostru, ono to nemá ruce, to má kostru. Oh my god. Who dares to disturb the scared world? Ježiš, nemluv. You do not... Jako, nevypadáte jako druidi. Jste moc... You are far too young. Nevím, co je spunky, ale jsme jakože rychlí mladí. Od... jaký máte povinnosti, jako busy, no to jedno. Please, odpuste nám... Velký duchu. Ne, dobrý, já to čist nebudu. Keystone of Pandora, to Pandoria. To je jenom malý problém. No dobře, no. Fuj, nemluv! Oh my gosh. Ne, to si děláš srandu, mě teď došlo, co budeme dělat. Oh, ne. John Jarl, tak se někdo jmenoval. Oh my gosh. Počkej, co budeme dělat, nebo se ti napadlo, počkej, jo. Ono ti to dojde. Nevím. Find the missing people. Ne. Ne. My budeme chodit jako bludištěm ohledat. Aha. Zbělý kousky, který teď právě mizej. Gosh. Jsou super, okej, no tak případně na sebe počkáme navzájem. Jdeme, já jdu běhat. Ohledat. Já jdu taky běhat. Oh my god, dveře se stromem, to se bude líbit svan. Mám ho, mám jeden. Aha, ne, to je jakože, tady není. Tak, tohle je megasticky propracovaný a zatím z těch questů mám fakt velkou radost. Já taky. A konečně, po 7 letech jsem z těch questů dočkala. Jako oplatilo se fakt čekat a vynahradilo toto s tím Justinem. A... A to bude šlejt, nejde tak těžký. Já chci dveře se sluníčkem, prosím. Takže já mám se stromem, se budem tak, mám jeden kousek, tak je druhá strana. Já mám taky jeden kousek. A čo nemusím nejšetřit, že nemůžu tam dát jenom jeden. A on další. Cože? Že mám další. Ne, já tě rozuměla, ale jakože já nemám. A už mám další. Jakože já nevím, jakože já vidím, chápu. A to musím se spít. Ale líbí se mi, že zatlouvali tu mapu. Už mám všechny tři. Jo, no, taky se mi líbí. Je to takový, že nejsi tam náštít a je to fakt vodiště. To je skvělý, já jsem úplně nadšená. Jaký je další věcí kůži, já jsem tebe. Já ještě ne, nechaj to si dělat standu, jeden poslední. Já jsem jenom sama minut. Tak jo, já tady počkám. Ale musel jsem se smět, to se taky se zatím osotím. Jo, aha, já se tam musím jako přeházet ty kousky. No, no, to snad ne. Já se musím trefit do jak... Tam nepatří ani jeden ten kousek? Počkat, to je blbost trošku, já ne? Jsem to dala na první pokus, musíš to logicky, asi ne. Mám to. Tak počkat, Já už taky, skoro. Oh my gosh, to světlo je úžasný, celý je to úžasný, úplně mega. Já tam ten kousek nejde dát. No tak, no, už jde. Tak, dobrý, můžeš se můžeme se popovídat s panem druidem. Ok. To se bude restore, perhaps me or some, ty krása, jak to mluví. A já jsem tady ty zvuky už našla v datech. Já jsem se tam trošičku hrabala kvůli. To našlo víc lidí, právě dávali na YouTubeku úplně. Wow, nový zvuky. So, hledáš klíč od Pandory. Co? Ty krásu, tak tohle byl zvuk teda jako dost nepříjemný. Kdo je John Jarl? Není to takový ten duch, co je v tom, v té jeskyni u Moorlandu? No, taky mě to tak napadlo. Yes, on George Jarl. Very ship, I got the stone. Já se bojím překládat, protože mi angličtina moc nejde. Mě třeba hrozně... To si děláš, oh můj bože, promiň. Tohle mě třeba hrozně mrzí, že naše postava vůbec nemluví, víš, že to nehází naše bubliny, jakože mluvíme, já si myslím, že je to škoda. Jako je, no. Ale zase si pak říkám, ty krávko, co to říkáš, jakože mi no, takhle. No, taky zase napravda. A co je za těma dveřma? Tak. To je mega! Ty už tam seš? Probí. Běžím, v pohodě. Počkej, nemám vůbec Lindou, ne, můžu jít tam rovnou, okej. Okay. Tak tohle Cvan bude milovat, to je úžasný. Ježiš, to je nádherný! To je nádherný! O můj... To stranu chci domů! Bože. Sebral jsi ten kámen? Ještě ne, už jdu pomalu k němu.
V pohodě, já se to vyscreenu. Tak to je mega. Já se taky udělám fotku, protože to je fakt úžasný. A z těch prostě mám neskutečnou radost. A úplně taky. Jenom si pálečný, že jsou to krásný. Květinky. To je mega. Nemám úplně ideálně oblečený, zrovna takové kresty, ale to je krása. Ok, ale taky, tak se A teď se něco pokazí, že se něco pokazí. Nevím, sbíráme kámen, ani se nestalo. Zatím dobrý. Je, cože? Co? Kde jsou? Dobrý, jo, nebuď paranoidní, pohodě, jsem paranoidní, dobrý. Já jsem se lekla, že se nám to zavřelo, nebo že tam nejsou dveře, víš? Jsem má paranoidní, nebo. Pohodě. Jo, našli jsme to. Yay! Dobrý, tak pojedeme zpátky. Our job is done. Ne, to nemyslíš vážně. Let's hurry back to the frip and others. Jo, dobrý. I think we can go back to way we came. To se teď se něco pokazí. Jsem si jistá, že můžeme jít zpátky stejnou cestou, kudy jsme sem přišli. No. Teď se podle mě něco podělá. Já už jinak vycházím, jo? Já už také. Ale možná sem budeme mít přístup i potom. Já si taky myslím, no. Jako protože se tam dá vyjít a to. Yay! Ahoj! Tak já se sednu na konec. Brrrr! Follow me! Dobře, back to the portal. Tak jdem. No jo, je zima, Lindo. To s tím s tebou souhlasím. Já mám hrozně takový, ale no, prostě když jsem v dinu, tak fakt na mě jde taková ta zima, víš, ne? Takový to jakože... Jo, jo, jo. Ale já mám úplně úžasný pocit, hele, já fakt teďkom prožívám upřímně, to je hrozně divný, někdo si prostě řekne, ale to je hra pro děti a hraje to 18letá holka, really man. Ale jako pro mě to je, teď se mi dotváří ten příběh, co jsem hrala jako malá. Jo, jako je to super, fakt se mi to líbí. A musím říct, že to jsou... Ty mě potěšil. Mě taky, musím říct, že je to fakt jako nejpropracovanější část celých story questů. Pro mě teda. Jo, pro mě fajn. Taky. Pak se mi líbilo vysávání těch portálů, a to bylo se... Jo, to se mi taky ještě líbilo. Ta grafika, a teď už ta grafika pokročila, to prostě vidíš na tom. Ne nějak extrémně, ale pokročilo to. Jinak viděla jsi to o té nové oblasti? Jo, a zároveň je to mrzí, že ty hráči se tam bugují, protože přijdeš o takový to wow. Jo, víš? Jo. Ale já jsem vůbec nevěděla, že plánuju novou oblast. Ale bude. Vypadá zatím hezky, co jsem viděla. No. Bohužel fotky, co jsem viděla. Ale to bude až za dlouho. Já jsem taky právě některé fotky viděla a je toho ještě strašně málo, nic tam není téměř, to bude za dlouho. Jsou tam stromy, no. Ale no. Jsou jako fakt takovouhle oblast jsem si i upřímně představovala, fakt jako myslím, že to tam bude hezký a vypadá to jak taková ta přírodní rezervace v Americe, jak jsou. To, a to podle mě, oni se totiž ptali hráčů, co chtějí jakoby za to, víc za questy. Teda za questy, za oblasti, jestli se jim vyslíbí město, anebo jestli se jim vyslíbí takový ty vesnice. A oni udělali teďkon hodně město, takže zase teďkon podle mě dělají jako něco, aby se zavděčili těm lidem, co chtějí přírodu víc. No, asi no. Jo, a jsme zpátky, to je hustý. Já jsem od portálu ještě kilák daleko, to je všechno screenu, jo. Dobrý, už jsem u portálu. Jsi se vzpomněla na větu, na stop. Květinky! Ne. Květinky. Květinky. Oh my god, ten krystal se mi líbí, jak je modrý. Mně se líbí ten do Pandory, který budeme používat. To teda doufám, ten je růžový nebo fialový, že? Tak. Jo. Dobrý. Portály druidů jsou neuvěřitelně nebezpečné. Okay, to se mi nelíbí. No problem, I just take out the dinner case, so we can
do Pandoria. Stop! Stop! Co se úplně sešli? Pokud nebude... No prvně, to asi opatrně, jak jsem si stál. Oh my gosh. OK. Tak tohle je špatný. Lina Greyforest logged on. Teď se něco pokazí. Teď jdu pro ten kámen jo, no. A chci ho vzít do ruky. Teď se něco pokazí, to je úplně jasné. Taky tě nebudu spoilerovat. A, dobře. Opatrně se vymula kámen, tak... Excellent, portal is closed. Pohodně. Now we must open the portal to Pandoria. So does the portal work the same? Bude tady ten portal fungovat stejně jako ten první? Zase nejsem jistá. Něco s Darkorem. Darkor vlastně udělal to portál do Pandorie. Mhm. Víš, od tam to tě Garnok. No. Which is why I need you three Soul Raiders to stay with me and help our foe. Super, takže tam jdeme vlastně sami zase. Potřebuje tři Soul ty, aby tam zůstali a udržovali ten portál. Jej. Ale já jsem doufala, že zachráníme, že pojedeme všichni a zachráníme jí společně. A budeme riskovat, že ztratíme, že všichni čtyři se ztratíme v Pandorii, takže my jsme vlastně takový zkušební koníček. No tak jako vždycky, ne? Musíme tohle udělat opatrně, nebo properly, já se jsem jistá, nevím. Claudia pocestuje do Pandorie sama. Je to jediná naděje. No, tak to tak je. Tak běž, Claudia. Dej klíč, kámen do Pandorie na místo. Kámen. Kámen! Prostě, vem si, že přijdeš domů a musím odepnout dveře, vezmeš ten kámen a kámen. Okej, tak řekni, až budeš dávat shooter. Jo, tak dávám. Taky. Oh my god! Neříkej, že teď se... Dobrý, v pohodě. Něco se pokazilo, že jo? Vypadá to, co? Bože, to je tak nečekaný, že jo? Nesnáším svůj život. We done it. The portal in Pandora is open. Aha. Pohodě, jen, ono to vypadalo jen... jako, že se to poto. Musíš být na koni na tomhle quest, OK? The time is has come, Claudia. Ten čas přišel, Claudia. Tak co je Pandoria v těchto dnech? Teď ona tady, Lisa říká, že viděla jakoby, že si pamatuje jenom růžovou, že prostě viděla spoustu růžový, tak možná, že my tam jo, uvidíme, no. Protože máme přece tu sílu TN, že jo? A? A? Something like that. It's true. A to je hrozně složitý, to nepřečtu. No, to je taky metafora, to se to je něco, co jsem rozuměla. Je to být tak nechutný, okej. Okay. Alex asi nemá moc ráda růžovou. No, já taky ne. Lidské tělo není děláno na to, aby existovalo v tomhle místě. A tahle magie, nebo tohle... Ne, tak. Jedno tělo začne se měnit do Pandorie. Jestli to chápu dobře, tak začneš jakoby mutovat. No. Chudák Annie. Oh, come on, horoscope not survive their eater college strike, green flame. Okay. Můžem? Očividně, asi když jdeme s koněm, tak to je lepší. Tak jo, tak jdem. Já teďko se obávám, že to blbě překládám, tak prosím nehejdit mě, já se s angličtinou právě opravuju teďkon. Jedem. Tak jo, tak jdu do portálu, jo? Hezky. Aha, já už jsem sem. Mamačku, okej. Okay. Já jsem v portálu, ale řekneme, nemám... Až tam budeš. Okej, okay, já nemám v tom portálu žádnou, jakože, chápeš, animačku, že tam je jenom prázdný. Nevadí. Ještě načítám.